jsem tady přes tu ústní hygienu dneska. Takže přes ústní hygienu je to expert na lívání, zejména. Mám tady poslední den, takže kdyby nějaká žena se cítila sama, já představím, tak je tady od toho tady náš pan doktor. Ano, budete mít možnost, ano. Ale co vás čeká? Co vás čeká? Máme tady hodinu tancování, zpívání. Potřebujeme, abyste s námi spolupracovali, přestože jste takhle jakoby za těma překážkama. Ale máme tady kamarádku, která na přání vás vytáhne a hodí se na jeviště, jo? Давайте, ешь ровно. Ano, všechno funguje, bezpečnost je tady dneska taky. A my potřebujeme jednu věc. První písnička se jmenuje Taniny, Taniny. Máme tady tanečnice, divadlo Mazec, dívejte se na ně, oni budou tancovat a budou vám napovídat. A vy prosím vás se snažte tančit také. Ну и как на вкус? Jo. Máme tady jeden mobilní telefon pro nejlepšího tanečníka anebo tanečnici. A ten samozřejmě dneska dáme. Víte, pane doktore? Já ho teda osobně rozdám. Já tak... Paní inženýrko, já ho rozdám a já ho dám tomu, kdo tady bude tancovat úplně